Dobrý večer. Nové stíhačky i tanky. Ministerstvo obrany požaduje příští rok rekordních skoro 170 miliard korun. Detaily za moment v Událostech. A věnovat se budeme i škodám po bouřkách, které právě postupují Českem. To je ostatně taky téma pro Alenu Zárybnickou. Aleno, co je největším rizikem momentálních bouří? Víc peněz pro armádu. Ministryně obrany žádá na příští rok skoro 170 miliard. Vytopené sklepy a popadané stromy kvůli silným bouřkám nejvíc zasáhly Zbiroch a Stachy. Zemřel herec Alain Delon. Hvězdě francouzské kinematografie bylo 88 let. Závazek dávat na obranu minimálně 2% HDP chce vláda splnit už letos. Po 19 letech. Tento rok proto rezort disponuje rozpočtem 151 miliard korun. V první polovině roku ale utratil jen zhruba třetinu této částky. Události pokračují, už za chvíli třeba reportáží o rozmach nákladních aut, která jsou registrovaná jako traktory. Dopravcům se takzvané tatraktory vyplatí. Nehradí mýtné ani silniční daň, technickou kontrolou procházejí jednou za 4 roky. Řídit je navíc můžou i 17-letí. Úřady to chtějí změnit. Největší nebezpečí vzniku požáru u Athén pominulo. Čeští hasiči se vrací z Řecka domů. V Chicagu zítra začne nominační sjezd demokratické strany, který oficiálně vyšle do souboje o Bílý dům současnou viceprezidentku Kamalu Harrisovou. Ta s projevem k delegátům vystoupí ve čtvrtek. Na místě je zpravodaj Bohumil Vostal. Jak se změnila dynamika prezidentského klání, když Kamala Harrisová nahradila jako kandidátka demokratů Joea Bidena? Korespondenční volba pro Čechy v cizině by příští týden měla hladce projít senátem. Někteří koaliční zákonodárci k ní sice mají výhrady, většina je ale podle zjištění ČT připravená hlasovat pro. Nájmy v Česku rychle zdražují. Za poslední rok. Zítra začne čtvrtá etapa rekonstrukce Barrandovského mostu. Silničáři na něm rozdělili řidiče do 3 pruhů v každém směru. Stavební práce se tím přesunou ze severní na jižní polovinu mostu, u kterého je Martin Donát. Martine, jaký to bude mít vliv na dopravu? Lidí v exekuci je nejméně za posledních 10 let. Aktuálně kolem 630 tisíc. A téměř 100 tisíc z nich má navíc exekuce pozastavené, protože procházejí osobním bankrotem. Letos začal klesat i celkový počet exekucí. A víc než 500 000 nároků, tak teď exekutoři právě kvůli probíhající insolvenci nevymáhají a čekají, jestli soud zbytek dluhů odpustí. O osobní bankrot požádalo během prvního pololetí 11 tisíc lidí. Celkem insolvencí prochází 90 tisíc dlužníků. Požár vyhlídkového kola na hudebním festivalu Highfield u Lipska. Vodní záchranáři zasahují častěji než loni. Na 17 přehradách už letos vyjeli k víc než 1000 případů. Přibylo topících se lidí, ale i alergických reakcí po bodnutí hmyzem. Nápor pacientů na urgentních příjmech nemocnic. Akutní péči tam mnohdy vyžadují lidé, kteří odkládají návštěvu praktického nebo ambulantního lékaře. V době dovolených takových případů ještě přibývá. Ve venezuelských městech vyšli v sobotu do ulic opět stoupenci opozice kvůli spornému výsledku červencových prezidentských voleb. Před 35 lety se komunistický režim připravoval na očekávané protesty k výročí 21. srpna 1968. Režim nařídil speciální cvičení bezpečnostních pluků. Kvůli demonstrantům byly v pohotovosti i lidové milice a armáda. Bobři ničí hráze přírodní památky Svrčovské rybníky v Přerově. Před 80 lety povstala Paříž a ve francouzské metropoli začaly ostré boje s nacisty, které skončily až osvobozením města. Hitler chtěl město srovnat se zemí. Tehdejší velitel metropole ale odmítl jeho rozkaz splnit. Kromě už zmíněného budeme zítra sledovat taky jednání. Nedělní Události končí, děkujeme za pozornost. A teď už sport a v něm i úspěšný start 2 mladých českých cyklistů v závodě kolem Španělska. Co se jim povedlo, Barboro Černošková?